inženýr Lukáš Veselý, absolvent školy Humanitas, ročník 1999, vedoucí grantové kanceláře Ústavu jaderného výzkumu Praha Řeš. Vybaví se mi střední škola, na který jsem studoval, mnoho zážitků a mnoho hezkých vzpomínek. Ty roky studia mi dali poměrně dobrý základ pro moje další studium, protože jsem pokračoval v podobném zaměření na Hornickou geologické fakultě. Vybaví se mi určitě jméno našeho třídního Jaromíra Brožíka. A jsem vedoucím grantové kanceláře, takže mám na starosti veškerou administrativu projektů. Já vzpomínám prakticky na všechny zahraniční výjezdy, veškeré stáže, praxe. No, určitě bych Schole Humanitas přál, aby pokračovala dál úspěšně, aby měla spoustu úspěšných absolventů a aby se rozvíjela dál.